No, je to ztráta, protože jsme chtěli vyhrát, chtěli jsme tu sezonu doma ukončit vítězně. Bohužel jsme opět nedali gola, takže bez gola nemůžeme vyhrát, ale bylo tam trošku zlepšení, že aspoň jsme bojovali a nedostali gola, takže z toho pohledu. Ty jsi v poslední chvíli burcoval tým a cítil jsi, že tam ještě ta branka může přijít v závěru? Cítil jsem, že bychom ji tam mohli dát, protože říkám, dneska to nebylo úplně špatný, co se týče bojovnosti a to, a cítil jsem, že bychom to tam mohli dotlačit. Pár náznaků tam bylo, že bychom to mohli, ale bohužel prostě ta kvalita v tom zakončení nám chybí. První polici měl velkou šanci takřka, kdy balon už přistál skoro na hlavě, brankář tam šáhnul úplně v poslední asi možný chvíli, jinak ta brána byla otevřená, bylo by to zřejmě velmi pravděpodobně gol. Jo, myslel jsem si, že už to ke mně doletí, ale možná kdybych na to nečekal a šel proti tomu balónu, tak bych tam možná byl před ním, ale já už myslel, že na to nedošáhne, takže jsem čekal, ale on tam najednou tu ruku vystrčil a nade mnou to blízno. Jak hodně byli nebezpeční hráči Malše Roudné ve hře dopředu z pohledu stopera? No, myslím si, že moc nás tam neprověřili, jako prostě nakopávali dlouhý balóny, hráli jakoby na náhodu prostě co propadne, nebo jestli vyhrajou souboj, takže já si myslím, že moc ani nás jako neprověřili. Nová stoperská dvojice s Martinem Brabcem, jak se ti s Martinem hrálo? Brabo dneska hrál jako skvěle, dnes všechny balóny měl, vlastně žádný mu neodskočil, prostě všechny první měl, hrál dobře. Poslední zápas takově, s čím tam pojedeme? No, musíme tam jít s tím, že musíme vyhrát a prostě trošičku nahrát ty tři body, aby se nám do jara líp dejchalo, no, ale uvidíme. No. Tak je to velká škoda, no, po podzimu víc je z bodů, nebo ještě jeden potachový, tak třeba se tam ještě něco urve, ale je to ten náskok těch týmů před námi, je docela znatelný, ale dneska to bylo prostě bojovný, chybilo tomu trošku štěstíčko, právě tam měl dvakrát na hlavě góla, bohužel se tam pokoušel o něco, Pavel zatím na hezkou střelu měl ke konci. Já jsem věřil trošku, že to tam dotlačíme z nějaký standardy, protože přece jenom jsme se tam dokázali prosadit, oni podle mě to bránili nějak v zóně podivně a měli tam trošku mezírky, ale prostě to tam nepadlo a kluci to odbojovali, je to škoda, no. Jako byl to úplně jiný zápas než třeba ve středu s tím Milevskem, a nebo co si pamatuju s Novým Strašicím, kde jsem vyhrál, takže dneska prostě to bylo o tom šestíčku. No. Jak se ti hrálo? No, já jsem už v nějaký 65. minuty koukal na hodiny a furt jsem si říkal, jako jestli to dám nebo nedám, ale ke konci jsem hrál, těch posledních 30 minut jsem hrál hodně před stopera, no spíš taky jako by před stopera a už jsem se do něčeho velkého moc nepouštěl, snažil jsem se to tam nějak otrkat a třeba rozehrát nebo dát nějaký dlouhý na bohuši, aby to podržel, ale nebylo to třeba v těch posledních 20 minut, když jsme šli do tlaku, tak už jsem to moc nepomohl.